A teď poprosím pana doktora Filipa Dinsbíra z Nejvyššího správního soudu o jeho příspěvek. Prosím. Já děkuji za pozvání i za slovo a děkuji i za zájem o stanovisko Nejvyššího správního soudu k návrhu stavebního zákona a zákona doprovodného, ať už ze strany tedy občanské veřejnosti, poslanecké sněmovny a dalších účastníků. My jsme po celou dobu přípravy toho zákona, ať už ve fázi věcného záměru nebo paragrafovaného znění, samozřejmě byli, pokud jsme byli vůbec tázáni, tak jsme zdůrazňovali, že správní soudy vlastně nemají v této agendě svůj specifický vlastní zájem na výsledné podobě zákona, ale že jsme schopni a ochotni zprostředkovat zkušenost plynoucí z naší judikatury, z judikatury správních soudů pro kvalitu té právní úpravy. I když vlastně nakonec musím uznat, že návrh v různých fázích svého vývoje různě, ale stále ještě dosud do té závěrečné dosavadní etapy obsahuje bohužel i takové změny právní úpravy, které by výrazně stížilo naši činnost, kterou je nebo má být efektivní ochrana veřejných subjektivních práv adresátů veřejné správy. S tím posledním, s tou dílčí otázkou souvisí i má poslední obecná poznámka na úvod. Jsem si vědom, že tématem tohoto setkání je především ochrana veřejných zájmů ve vztahu k stavební agendě veřejných zájmů potenciálně dotčených v oblasti stavebního práva. Přitom primární role ať už Nejvyššího správního soudu nebo správních soudů vůbec je jiná. A je to, jak už jsem řekl, ochrana subjektivních veřejných práv individuálních osob. Chci zdůraznit, že i na to, a kdo jste se měli možnost s připomínkami soudů seznámit, tak mi to snad potvrdíte, že také na to se právě vždy soustředily naše připomínky k návrhu stavebního zákona, respektive jeho různých verzí. Samozřejmě víme všichni, kdo se tou problematikou ochrany životního prostředí zabýváme, že zrovna v této oblasti ty dvě otázky nejsou zcela oddělitelné, už se spolu souvisí. Ochrana životního prostředí jako veřejný zájem a ochrana příznivého životního prostředí jako subjektivní veřejné právo, dokonce právo ústavně garantované. Nyní mi tedy dovolte vybrat z opravdu velké palety, široké palety postupně uplatněných připomínek Nejvyššího správního soudu k těm různým fázím, v těch různých fázích legislativního procesu, ty, které myslím, že nejvíce se dotýkají tématu dnešního setkání. Na úvod, omlouvám se, ale musím ještě zmínit i to, co v podstatě v náznacích tady, o čemž hovořili i zástupci občanského sektoru. A to je kvalita legislativní přípravy toho legislativního procesu. Bylo toho mnoho řečeno, počínaje chybějícími analýzami od počátku věcného záměra přes korektnost toho procesu až po výhrady porušení legislativních pravidel vlády a tak dále a tak dále. Já to nechci opakovat, kdo měl zájem a sleduje tu problematiku, tak toho byl svědkem účasten. Já bych ale rád zmínil jeden aspekt, který my jsme zmiňovali ve svých připomínkách a dosud jsem měl pocit, že je málo vnímán, byť teď zrovna v tom posledním příspěvku byl velmi hezky z mého pohledu zmíněn. A to je otázka důvěryhodnosti. Přiznejme si prosím, že stavební agenda je velmi komplexní, nejenom z hlediska okruhu zájmů, které mohou být dotčeny, nebo jsou dotčeny, jsou hrají roli, ale také plurality aktérů. A důvěra těch jednotlivých aktérů navzájem je pak přeci zcela klíčová pro efektivitu těch jednotlivých procedur, které mají probíhat podle stavebního zákona. A ta důvěra může se opírat o instituce, může se opírat o procesy, může se, co jsou spíše ty formální berličky, a může se také opírat o dobrou zkušenost. Bohužel velmi snadno se ztrácí v nefér procesech. A z mého pohledu musím říci, a z pohledu i oficiálního stanoviska Nejvyššího správního soudu, příprava stavebního zákona se stala jakýmsi nešťastným symbolem, přímo zosobněním toho, jak by nejen ve stavebním právu se ty věci neměly odehrávat. Ať už jde o problém privilegovaného postavení jedné skupiny aktérů, zatímco pro ostatní je vyhrazen
slovy klasika lichvářský lokýtek času v nějakých formalizovaných připomínkových řízeních. Tak ale vzpomeňme jakési různé verze zase harmonogramu přípravy toho zákona. Snaha o urychlení takové přípravy za každou cenu, která se samozřejmě nutně musí zvrátit ve svůj protiklad. Tedy prodlužování řízení ve chvíli, kdy to, co je v té nekvalitní prvotní fázi připraveno, se projeví být neudržitelným. A začne se to měnit ve chvíli, kdy se má ladit zákonný text, má se ladit paragrafované znění. A ještě dneska jsou do něj promítány koncepční změny. Jaká asi bude kvalita té úpravy? Já se k některým těm aspektům vrátím a ukážu, že to není jenom jako laciný útok na tu procedurální stránku věci. Nyní už k obsahu té navrhované právní úpravy. My jsme se ve svých připomínkách, jedno z klíčových témat byla otázka územně plánovací dokumentace, její formy a té formě odpovídajících procesů. Přeci právě tady, v té prvotní fázi rozhodování o území, nebo teprve vlastně jakési přípravy rozhodování o území, té koncepční, a teď z toho územního plánu, myslím opravdu z toho územního plánování, z té agendy, myslím opravdu tu koncepční činnost. To je přeci činnost, kde by se nejvíc pozornosti, nejvíc času mělo věnovat snaze o nalezení konsenzuálního nebo nějakého optimálního řešení území. Optimálního řešení i střetů různých zájmů, ať už veřejných, soukromých, potřeb, obyvatelstva a tak dále. Poté, až je toho dosaženo, tak by měla být maximální snaha tento konsenzus držet. A další fáze by měly být pouhou realizací takového konsenzu. Jistě můžeme v podrobnostech se teď bavit o tom, jaké fáze územního plánování, jaké stupně toho územního plánování, jaká míra podrobnosti a tak dále. Ale to už jsou jako z tohoto pohledu vlastně technikálie. Čili ten územní plán by měl být něco jako kvalitní věcný záměr zákona. Že? Kdybychom si jako tu debatu vedli ve fázi věcného záměru, tak všechny otázky jsou otevřené. Ne, my to vedeme ve chvíli, kdy vláda by měla v řádu týdnů rozhodnout, jak budou znít jednotlivá ustanovení, jednotlivá slůvka v tom zákoně, který ty procesy realizuje. Nic, vrátím se k tomu obsahu. Všichni víte, že ve fázi věcného záměru zákona byla vládou preferována varianta obecně závazných vyhlášek jako právní formy územně plánovací dokumentace. A já musím s povděkem kvitovat, opravdu to teď myslím upřímně, že byly vyslyšeny, byť bohužel tedy právě až pak v paragrafovaném znění, a byla to jedna z těch zásadních koncepčních změn, ke kterým v této etapě došlo, ale po mém soudu správně, byť pozdě, ale správně. Že jsme se vrátili k té, no nebudu říkat určitě ideální, ale řekněme asi v současné chvíli nejvíce osvědčené formě územně plánovací dokumentace jako opatření obecné povahy. Byť je potřeba říct, že v detailu ta úprava, kdybychom si porovnali to původní znění, kdy to mělo mít formu obecně závazné vyhlášky a to současné, tak míra například prostoru právě pro participaci veřejnosti a pro prostoru pro hledání toho souladu, toho všeobecného souladu v názorech na využití území, ta se příliš nerozšířila. Tady mi dovolte jenom malinko, možná obecnější poznámku. Víte, já jsem pořád přesvědčen, že máme vlastně chybnou filozofii v přístupu k územnímu plánování. Pokusili jsme se o tom přesvědčit i třeba v tom připomínkovém řízení. My pořád vnímáme územně plánovací dokumentaci slovy původního návrhu zákona jako informované politické rozhodnutí. Ten pojem naštěstí vypadl z toho textu a doufám, že se do něj nevrátí. Nicméně ten filozofický přístup hodně zůstává. Jako informované politické rozhodnutí, které má být respektováno a pokud možno i soudy. Do jisté míry tento názor vidíme reprezentovaný i v judikatuře například Ústavního soudu České republiky. A mám pocit, jako bychom ale zapomínali, že kromě demokratického státu, kterým jistě Česká republika je, má být také právním státem.
a že politická rozhodnutí o individuálních právech, ať už stavebníka, vlastníků pozemků, vlastníků jiných než stavebních pozemků, musí být také chráněna, například i proti většinové politické vůli. To je přeci podstata právního státu. A tolik té územně plánovací dokumentaci. Asi největším tématem, největším ohniskem problému, pokud máme hovořit o rizicích nebo možných přínosech také, nové právní úpravy stavebního práva pro oblast ochrany životního prostředí a dalších dotčených veřejných zájmů je integrace. Ona je dvojí v tom návrhu, ve všech jeho verzích v zásadě. Na to nezapomínejme. První je skryta už v tom, že ze dvou povolovacích fází se alespoň ve většinově, tam se objevila fakultativně i jiná možnost, ale řekněme v zásadě, je integrováno to, co jsme dosud to bylo samostatné územní a stavební řízení, tedy rozhodování o území, rozhodování o stavbách. Už tady je určité riziko v té integraci, může to určitě přinést úsporu času. Otázka, jestli to bude vyhovovat i investorům, jestli ta rozfázovanost vlastně nebyla i v jejich prospěch. Za výrazně nižší peníze, ve výrazně kratším čase zjistit, jaké potenciální problémy mohou nastat při prosazování mého záměru. Ono to nejsou jenom tyto dvě fáze, například i ta předcházející EIA mohla za ještě nižší peníze a v ještě širším rozsahu říci nebo identifikovat některé problémy. Ale dobře, určitě je to možný postup integrace těch procesů, ale jak proveditelná? Vidíme, a to tady přiznejme, ne všechno přináší ten stavební zákon opravdu nového, vždyť my těmi tou slavnou pověstnou salámovou metodou nestavíme jenom dálnice, my tak přijímáme i tu právní úpravu stavebního práva. Vždyť my, když tady řekneme novela zákona 416, málem ani nevíme, která. Přiznejme si to, ty novely za sebou, ať už stavebního zákona nebo jiných procesů, jdou tak rychle, že nikdo objektivně nemůže být schopen vyhodnotit jejich efekty, protože dříve, než jakékoliv efekty, ty mohou být, my už jsme tady s další právní úpravou. Než kvůli dříve, už vůbec není šance, že by soudy mohly nějak přispět k vnímání, k výkladu, k pochopení té právní úpravy. Já když jako soudce se snažím někoho seznámit s absolutně nejčerstvější, ještě podpis nezaschnul pod rozsudkem Nejvyššího správního soudu, který objevil konečně ten rovnovážný výklad nějakého problému ve stavebním právu. A přijdu to říct stavebním úředníkům a řeknu, teď vám vysvětlím, jak to máte dělat. Promiňte, jak jste to měli dělat před dvěma posledními novelami stavebního zákona? Oni vlastně rozhodují ve stejném čase podle úplně jiné právní úpravy, což je samozřejmě dáno i rychlostí správních soudů, to nesporně, ale vlastně se to nedá vůbec stihnout. A teď ta podstata. Dobře, urychlíme-li za cenu jednotného povolovacího řízení, vznikne problém, riziko, které dosud jsme nikdo neidentifikovali, protože k němu nemáme podklady v tom legislativním procesu. A to je, jak podrobná bude, prosím, dokumentace stavebního záměru pro to jednotné stavební povolení. Na jednu stranu asi nebude moct být tak podrobná, jako byla dosud ve stavebním řízení, protože prostě nejsou jasné otázky a popravdě nebyla by to ta očekávaná úspora při nejmenším ze strany stavebníků. Skrytě se říká, nebo neformálně se říká, my vlastně rušíme stavební řízení a to, co zůstává to jednotné povolení, to je to dosavadní územko. No ale pak nutně vyvstává otázka a já bych opravdu hodně chtěl slyšet, že zejména ústřední správní úřady, které mají péči o dotčené zájmy, že se hodně zajímají o míru podrobnosti dokumentace pro jednotné povolení, zda vůbec umožní posouzení souladu takového záměru s těmi jimi chráněnými veřejnými zájmy. Druhá rovina té integrace je samozřejmě integrace ochrany dotčených zájmů v tom stavebním řízení. Z pohledu Nejvyššího správního soudu, a tady se klidně přiznám, i když vidím i zástupce územní samosprávy, ale oni to vědí, oni náš hřích znají,
My jsme zachovali poměrně zdrženlivý postoj k té otázce integrace. Řekli jsme, je určitě věcí státu, jak zorganizuje souladnou ochranu jednotlivých veřejných zájmů při povolování stavebních a jiných záměrů. Ale jeví se nám jako podstatné, že takhle je možné, toto je možné zajistit jenom při jednotné státní soustavě stavebních úřadů. Jevilo se nám to, co v tom původním návrhu bylo, že tedy bude jednotná soustava státní správy, jevilo se nám jako podmínka pro to, aby něco takového bylo možné. Upřímně jsme si to se svými zkušenostmi, a teď já nechci říct a priori negativními, z činnosti územních samosprávných celků, přesně jejich orgánů činných v přenesené působnosti, abychom byli přesní, čili při výkonu státní správy, ale těmi orgány zejména obcí s rozšířenou působností a krajských úřadů. Neuměli jsme si představit, že je možné na ně přenést to břemeno integrované ochrany všech dotčených zájmů. Také víme, že to prošlo nějakým vývojem, budou tady přinejmenším ze dvou oblastí reprezentanti o tom hovořit. No, je to prostě obecný problém. Zase jsem to už zmiňoval. Ve stavebním právu, v té stavební agendě se řeší velmi komplexní problémy. Ty jednotlivé záměry, už vůbec ve fázi územního plánování, ale i při povolování záměrů, to jsou velmi komplexní otázky dopadů do celé řady veřejných zájmů. A my vlastně, promiňte, jako kdo jste neprávník, tak nám právníkům prosím promiňte, víte, my toho jako moc vlastně neumíme, my tu škálu máme velmi omezenou. Jestli máme v jediném řízení posoudit hodně veřejných zájmů a víme, že nemáme úřední osobu, která je schopna všechny, nemá kvalifikaci na to, všechny tyto veřejné zájmy v sobě integrovaně posoudit, povážit, poměřit a rozhodnout tak, aby bylo dosaženo toho vyváženého souladu, tak máme vlastně jenom tři metody, jak to udělat. Dvě už jsme vyzkoušeli, teď se pouštíme, jsme si řekli, nepovedlo se, zkusíme třetí. První byla řetězení. To znamená, stavebník musel získat samostatná povolení jednotlivých úřadů, které ten záměr posuzovali z jednotlivých svých dílčích hledisek. To tady platilo v zásadě do roku 2006. Vždycky to byly hybridy, ale v principu. V roce 2005 při psaní tehdy chystaného stavebního zákona se řeklo, řetězení je špatně, tehdy vzniklo heslo jedna stavba, jeden úřad, jedno razítko, od té doby to heslo říkáme při každém dalším legislativním díle na tomto poli, nikdy jsme toho ještě nedosáhli, ale od té doby to říkáme a nastoupili jsme tu cestu subsumpce. Stavebník dostane jediné povolení a vše ostatní se odehraje uvnitř té veřejné správy. Dnes vidíme, a prosím, přiznejme si to, že stejný optimismus ke zrychlení těch procedur byl v tom roce 2006, když se říkalo, jediné razítko logicky bude kratší než 10, 15, 20 razítek. No a dneska máme tu zkušenost, bez ohledu, promiňte, ale na základě jakých analýz, přinejmenším empiricky, máme tu zkušenost, že to prostě není pravda. Že jestliže já musím, už není na stavebníkovi, aby si opatřil těch 20 souhlasů, stanovisek, rozhodnutí, ale je to na té veřejné správě, jak je zintegruje v sobě a ještě z nich vyvodí ten harmonický soulad, takže to prostě kratší dobu netrvá. Takže to opouštíme nyní a jdeme tou cestou integrace, byť už zase to neplatí, už jsou tady jakési modifikované verze, ale alespoň ten původní záměr šel. Nikdo nemůžeme říct, nebude to fungovat, ale přiznejme si, právě tady opouštíme ty jakési institucionální záruky důvěry. Pořád jsme měli pocit, že je-li tady orgán, jehož jediným posláním je chránit přírodu, krajinu, orgán jehož jediným posláním je chránit ovzduší, takže tento úkol bude plnit lépe, než když je tady orgán, který má chránit úplně všechny zájmy a ještě hledat jejich harmonický soulad. Tady bude hodně samozřejmě na té kvalitě veřejné správy záležet. Poslední dílčí otázka, opravdu vybírám, omlouvám se, že ne rychleji. Ta mantra zrychlení procedur, už jsem ji tady zmiňoval, tak jenom několik poznámek ještě k tomu dovolte.
Já vlastně, když jsme studovali postupně ty jednotlivé verze při přípravě stavebního zákona, těch doprovodných zákonů, tak si troufám říct teď s velkou dávkou sebevědomí, že jsem možná pochopil filozofii těch autorů, těch iniciátorů a zpracovatelů, přinejmenším té původní verze, kde jejich představa byla, to, co musíme urychlit, je fáze, kdy se stavebník dostane k prvnímu stavebnímu povolení, ideálně pravomocnému. Jo? Vzpomeňte integraci, sjednocení těch úřadů, fiktivní povolení po uplynutí času, fikce souhlasů dotčených orgánů, pokud by nějaké byly zachovány, jo? Těch závazných stanovisek a podobně. Ale je to opravdu zrychlení, je to opravdu zrychlení veřejné správy, zrychlení těch povolovacích procesů, také s tou nezbytnou jistotou, nebo je toho dosaženo za cenu rizik nedostatečného pokrytí toho, co je vlastně imanentní té veřejné správě, toho jejího poslání, přímo se nebojím říct, ochrana veřejných zájmů, ochrana práv dotčených osob. No a jestliže přitom, byť tedy předkladatelé udělali takové určité pokusy, jak i ten soudní přezkum omezit, ale doufám, že z toho nezůstane pokud možno vůbec nic v té konečné fázi, protože tam opravdu tedy za sebe nevidím velký přínos, ale to není dnešním tématem, tak pokud se opravdu nepovede zásadním způsobem omezit soudní přezkum těch jednotlivých aktů v oblasti stavebního práva, tedy jednak územních plánů, když to zjednoduším, územně plánovací dokumentace a za druhé stavebních povolení, tak je přeci jasné, a to po mém soudu není možné bez revize ústavních základů, dokud prostě neseberou autoři stavebního zákona odvahu revidovat článek 36 2 listiny, případně dokonce jít i do těch hmotně právních ustanovení listiny a říct prostě tak už tady ten mýtus toho článku 35 vypustíme, jo, a dalších, tak po mém soudu je to neproveditelné. Bude chvíli ta iluze bude žít, že jsme zrychlili ty procedury, všechno se jako dostali jsme se dříve k těm povolením, ale promiňte, ani správní soudy nebudou moci, pakliže se nezmění to ústavní paradigma, tak nebudou moci nechat takové akty žít. A pakliže tak učiníme, tak my to máme v Brně hned přes ulici, víte, oni nám to vidlemi jsou schopni házet zpátky a neprojde to přes ně. Jaký je ale problém? Dozvíme se, že vlastně to domnělé povolení, brzy možná i vydané, já vlastně jsem schopen tomu věřit, že bude brzy vydané nějaké povolení určitého záměru nebo brzy přijatý územní plán, bude vůbec Praha, promiňte, jako rodilému Pražákovi, že vůbec dokonce Praha jako matka měst českých bude vůbec schopna přijmout nějaký územní plán, zatímco u ostatních je to otázka času, u Prahy, jak je to alespoň samotnými tedy zástupci hlavního města prezentováno, aby vůbec Praha mohla územní plán přijmout, tak je to potřeba celé zjednodušit. To jenom jako, jo, já nežiju v Brně, já tam jenom pracuju, jenom projíždím. A, tak my tohle možná všechno zjednodušíme, ale to, jestli jsme opravdu dosáhli přijetí funkčního územního plánu, jestli opravdu stavebník získal stavební povolení, se dozví po letech skončeného soudního přezkumu. Všechno, co neodpracuje, my máme veliký respekt, dovolím si říct za správní soudy, máme veliký respekt k principu dělby moci, ale platí, že všechno, co neodpracuje veřejná správa v jejich procedurách, musí za stávajícího ústavního východiska, musí odpracovat ty správní soudy, respektive musí donutit veřejnou správu ve druhých, ve třetích pokusech, aby si to odpracovala. Pokud věříte tomu, že v celém tom souhrnu, ne v té etapě k prvnímu rozhodnutí, ale v celém tom souhrnu, tento návrh přináší zrychlení a právní jistotu, pak blahopřeju, chtěl bych být ve vaší roli. My bychom byli určitě rádi v zájmu všech, včetně stavebníků. Děkuju. Děkuji panu doktorovi Dinsbírovi.